proč jako furt někdo vymýšlí něco tak skvělého inovátorského? Proč prostě lidi jsou pak tak debilní, ale že to všechno jako udělají, jo? To je prostě vyvineš něco úplně novýho, nikdo nic neví, co to dělá, ale všichni se na tom a pak všichni postupně umírají, protože to bylo vlastně blbý, že to bylo s těma cigaretama, s těma elektronické cigárama, můžou už jako x lidí, protože tam byl v tom nějaký vitamin E, myslím, že to bylo kvůli tomu, nevím, no, že se do toho nesmí přidávat nějaký vitamin E, a oni do to přidávali, myslím, že to bylo v CBDčku, zrovna nejvíc právě lidí. No a to tam nějaký debilové dělali, jo, doma. Čágo. Teď nevím, jako nechci říkat, který vitamin to opravdu je, ale bylo to z nějakého tohoto důvodu, že tam to nesmí být, protože to vlastně jako špatně se spaluje. Myslíš ten IQOS, nebo jak se to jmenovalo? Ne, to nebyl IQOS, to bylo CBD normálně, co se kouří jako v Kalifornii, v Americe se to hodně kouří. CBD je momentálně jasně, no, jako vlastně extrakt z hulení, co z technického. To mimochodem je obrovský boom. Sám jako to užívám, ale nikdo o tom pořádně ještě nic moc neví. A dáváš si večer před spaním, si dáváš CBDčko? Dávám si před spaním. Když jsem byl hodně přetažený, přišlo mi, že mi to fungovalo hodně právě regenerace. Ale měl jsem jako přesně měsíc, užívačka, jako kapičky pod jazyk a pak zase teď nic. A jsem hodně lidí, kterým to hrozně jako pomohlo, který to vytáhlo fakt ze sraček. No. Je to jako, mně přijde, že tě to trošku uklidní a že na noc je to dobrý na spaní, všechno. Víš, že jako, a teď jako obecně nějaký... tráva je dobrá na spaní. Tráva je dobrá na spaní. Znám, jako taky samozřejmě. Měl jsem trávu kdysi dávno. V zemi, kde to bylo legální. Ale jako... Zase všeho moc škodí, jako pamatuju si, jak jsem byl na střední úplně vypálený a debil, takže už bych do toho asi jako nikdy nešel být tímto veselým uživatelem. Tak tráva má třeba jako výhodu v tom, že jako díky ní rychlejš usneš, ale pak zase ten spánek není tak hluboký. No, máš taky pak výhodu, že když se probudíš, tak vlastně furt spíš a jsi úplně vymletej. A ty říkáš, co? Takže jako, už bych se jako asi do království huličství nevrátil. No nicméně CBD není psychoaktivní. Takže... CBD není ani psychoaktivní, je to normálně legální, momentálně se to prodává docela dost v Čechách. Jsou jako různé firmy, samozřejmě důležité opět si zase prověřovat zdroje a koukat na to, kdo od co taky. Jediný co, opravdu pořádně všichni jako, i když jsou ty testy, tak je to furt věc, která není ověřená časem, takže... Takže asi uvidíme nejvíc časem. Mně osobně přijde, že mi to pomáhalo taky, ale abych to úplně přeháněl. Mám to, občas jako střávám a jedu to spíš jako nárazově víc. Víš, že nejedu, prostě asi měsíc, teď mám měsíc už skoro pauzu, takže zase teď ještě než odjedu, jak se tady párkrát vykapu, zavolím si CBDčko, je to lepší, jo, než kouřit cigára nebo kouřit brka. A prostě se můžeme tady někoho ukázat, aniž bychom ho doporučovali? Pořád mám pocit, že kdybychom to doporučili, tak nám zavřou accounty, ale už. Ne, tak doporučit, a tak si být legální. Je to normálně legální, tak to ani nemusíš ukazovat, prostě normálně si lidi najdou. Já teda teďko testuji. Jo, podle čeho by ses našel dobrýho? Hele, často... Podle čeho by ses našel dobrýho? Já teda mám třeba nano CBD. Já taky no, teďko testuju 93%. No, tak to máš to, co já. To je dobrý, veď? To je dobrý, no. A ta výhoda vlastně je, že všechny ty ostatní CBDčka jenom tu buňku jakoby obalujou. A to nano jde jakoby skrz tu buňku, takže vlastně skrz. What the fuck? A to je právě to důležité, no. Ty potřebuješ vlastně dostat to všechno. A mělo by to být údajně momentálně jako nejsilnější, co vůbec jako na trhu je. Nejlepší a jako doporučená návka byla asi 5 kapek, já si dám půlku té pipety, až celou pipetu a nic špatného to nedělá, ne, protože jakmile si zvykneš, já jsem předtím měl slabší, jiný úplně, přišlo mi, že dělalo opravdu taky i něco jiného, okay. takže asi myslím, že zase opět bude zajímavý, jako různě to zkoušet, vymýšlet, bylo by to zajímavý asi to dát pod nějaký testy a sledovat, co se bude dít. Mít pár exemplářů a jet. Mělo by to jako, ale mělo by to opravdu dost pomáhá. Pokud už jako dlouho se spekuluje nad tím, že prostě, že jako konopí je prostě jako jedna z nejdůležitějších rostlin tady na planetě Zemi. Uděláš z toho úplně všechno, jako vylečíš. Jak je ten skanzen tam na té Moravě, Valašský, ne, co to je, jak se tam jmenuje, na tom Valašsku je skanzen, ne, v tom jednom městečku, já nevím. Valašský Meziříčí. Meziříčí? Nebo, já nevím. Valmes. Nevím, vole. Každopádně jděte tam do toho skanzenu a jděte na tu tour tím skanzenem, protože tam ti řeknou, no tady je prostě nějaký mlýn a tady zpracovávali konopí prostě, jo. Hmm. Jako před já nevím kolika stovkama, že prostě. Jo, ale tak jako prostě dřív jako to normálně fungovalo, takže. A dělali z toho všechno, ty vole, oblečení. A doteď zase se z toho zase vrací, že jo, prostě jako. Je to lehce vypěstovatelný, přežije to skoro všude všechno, jo, prostě. Máš na to přijímač, aby na to, abys to vůbec přijímal, ty vole, na to, jako prostě na to. A pak někdo napíše nějaký zákon na to, abys to jako nebral, ty vole. Ale jako, no, tak to je hlavně na to, aby jsi nebral ty psychedelické látky, vole. To jsem jako neslyšel, ty vole. Takový zákon neznám. Jak zákon káže, ale tak i doteď si myslím, že jako rozhodně zhulený člověk jako ti nedá nikde přes držku v baru. Takže asi je to k zamyšlení celý, ale. Tak zhulený lidi nejsou agresivní, no prostě. Když si dáš 5 jointů a půjdeš do baru, tak tam nikomu hubu nerozbiješ, ale když si dá někdo 5 panáků, tak ti klidně tu hubu v baru rozbije.